konci srpna Květoslav Svoboda oslaví své 30. narozeniny. Květoslava uvidíme teď v té rozplavbě, která nás čeká. Je to třetí rozplavba mužů na 200 metrů znak. Nejlepší zapsaný čas má tady Danas Rapsis, Litevec v páté dráze. Ten až na konci května oslaví 17. narozeniny. 2:02:29, to je čas, kterým vstupuje do této rozplavby. Svoboda tady v osmé dráze, sledujeme jej a sledujeme také Rapsise, možnou budoucí evropskou hvězdu. Jak je vidno, skvělý úvod měl David Damberg z Izraele. I ten patří mezi mladé závodníky. V prosinci oslaví 19 let. Rapsis, Damberg a Korbunov, průběžná trojka po úvodní bazénu, Květoslav Svoboda je pátý. Květoslav Svoboda už byl k vidění i na 200 metrů volný způsob. Teď tedy jeho druhá účast, také poslední účast na šampionátu v podobě této rozplavby 200 metrů znak. Tedy byl bych rád, kdyby to nebyla poslední účast, kdyby se probojoval do semifinále. Zatím je to čtvrté místo, ale Květoslav tam z té osmé dáze klidně by mohl být i mezi lepšími v této rozplavbě. Teď se tam dostává docela dopředu, mohlo by to být minimálně to čtvrté místo z toho předchozího bazénu. 150 metrů za námi a závěr, tak Svoboda je třetí. 52 setin za vedoucím Korbunovem. Petry Korbunov, Rus se zlepšil, po stovce byl třetí, po 150 metrech je první, to první místo nejspíš obhájí, když útočí na něj Luka Marin v dráze páté. Rusko-italský souboj, také druhá dráha, tam je Baláš Zambo. Je ta Svoboda nakonec ne v té první trojce. Ale to bude s časem 2:03:38. Květoslav umí i lépe. 2:01:93 a dvě setiny rychleji. Můžeme v té předchozí rozplavbě. Korbunov bude muset čekat. Ivan Trofimov tedy stále drží nejlepší čas těchto rozplaveb 2:01:82.